Plzeňský kraj patří v současné situaci naštěstí k těm méně zasaženým. Přesto i pro nás současná situace přináší řadu komplikací a pro vedení Plzeňského kraje znamená řadu mimořádných úkolů. Tak asi všichni už občané ví, že máme 12 nakažených poměrně zásadně. Ta noc ze soboty na neděli nám ten počet vyskočil. Organizujeme odběry prozatím pouze přes sanitky, ale jsme připraveni u jednotlivých krajských nemocnic otevřít stacionární odběrná místa. Zatím to situace nevyžaduje, ale jsme připraveni. Apeluju na, na spolupčany. Jedna věc. Pak, když jste byli v rizikové oblasti, a nebo a máte příznaky, a, že máte suchý kašel, horečku, cítíte se špatně. V žádném případě a, nechoďte nikam do čekárny nebo dokonce do nemocnice. Jestli to uděláte, a, ohrožujete chod celé nemocnice. To, co musíte udělat, je zavolat na krajskou hygienickou zprávu. Ta s vámi bude dál jednat. Plzeňský kraj už také zavedl řadu opatření nad rámec toho, co nařídil stát a vláda. Všechny krajské autobusové i vlakové spoje teď budou fungovat tak, aby se řidiči a průvočí co možná nejméně potkávali s cestujícími. Vůbec řidiči nebudou manipulovat s penězi, lidé budou nastupovat zadními dveřmi, takže v podstatě se tím stává doprava jak městská, tak veřejná. Dopravou zdarma. My tím chceme eliminovat ten kontakt mezi obsluhou toho dopravního prostředku a mezi, mezi cestujícími. Podobná opatření budou na českých drahách. Končí výdej jízdenek ve vlacích. Novinkou je také vytvoření tzv. kontrolních bodů u krajských nemocnic. Všichni pacienti, kteří neodkladně musí do nemocnice Stot, Domažlice, Klatovy a Rokycany, přijdou nejprve do kontaktu se speciálně vybaveným zdravotníkem a až potom budou vpuštěni do budov, které jsou nově celodenně uzamčené. Odkládají se také všechny plánované výkony a uzavřeny jsou poradny nebo objednávání klientů ke kontrolám. Bohužel také Plzeňský kraj zůstal odříznutý od zásob ochranných prostředků a tak si hejtmanství musí poradit samo. Nejhorší problém, který teď řešíme v tomto týdnu, je kritický nedostatek, zejména ústenek, Snad se nám podaří do čtvrtka zrealizovat dodávku respirátorů. Uvidíme, jsou objednané, snad, snad to vyjde. No ale ty ústenky bychom chtěli začít To znamená, my jsme už oslovili naše učně, kteří by byli schopni pod nějakým odborným dozorem ty ústenky vyrábět. Máme tu i dílny, takže jsme schopni všechno zorganizovat. No a potom se ještě možná obrátím na občany, pak, že by měli vhodné materiály, pro výrobu ústenek, po případě ochranných odivů. Vedení plzeňského kraje také rozhodlo o uvolnění 10 milionů korun ze svého rezervního rozpočtu, právě především na pořízení ochranných prostředků. My jsme v první fázi uvolnili 10 milionů korun, ale už jsme si udělali zásobu i dalších peněz protože nám se podařilo teď objednat větší množství respirátorů, čekáme na ně docela urgentně. Půběžně my nakupujeme, zrovna dneska skládáme palety 15 000 ochranných plášťů, několik stovek brýlí, některé ústenky. Teď nám docela kriticky právě chybí ty ústenky, tak proto se snažíme mobilizovat lidi na to, aby byli schopni pro nás je šít. Kraj si tedy musí pomoci hlavně sám a zároveň vyzývá nás všechny, kteří můžeme pracovat jako dobrovolníci, abychom se kraji přihlásili. Scháníme dobrovolníky, zejména scháníme tedy zdravotníky, lékaře a zdravotní sestry, ale obracíme se i na ty, kteří by byli schopni šít, to znamená švadleny, popřivé mistrové, které jsou schopny uh, zajistit odborný uh, výcvik našim učnicím. Ten nejrychlejší způsob je, pokud se dostanou na stránky Plzeňského kraje. My jsme zpracovali jako aplikaci, kde vyplní velmi rychle stručný, dotazník, je to do deseti otázek. Kde si můžeme potom definovat, jakou má profesi, my si z toho automaticky vytváříme databázy lidí pro určité činnosti. Máme velmi dobrou odezvu jako i od občanů, hlásí se nám dobrovolníci, lékaři, zdravotní sestry, my je máme v zásobě, ta situace dneska se zvládá.